Takže, OK. Budu to hodnotit, nebudu to hodnotit tak, jak se s kým bavím, ale budu to hodnotit tak, co dělají za content a co dělají pro to CZSK. Nebudu to hodnotit tak, jakože aha, takže s Capsem se bavím hodně, takže ten je nejoblíbenější, s Alkem se nebavím vůbec, takže nemusím ho. Chápete, jo? Budu to prostě hodnotit, co dělá prostě, co dělají za content. Takže půjdu od konce. Yuki. Yuki... už ani moc nehraje Fonko. Yuki myslím, že dělá prostě OK content. Streamuje si sem tam Arena, teď hlavně už CS, takže ani se nepovažuju ho jako za fan streamera už pomalu. Brokeboy, taky myslím, že Arenky turné streamuje, prostě OK content. No možná spíš v pohodě asi v pohodě. Mitrandir, nebo Mitrandir, teď Mit. Dám to nejoblíbenější, protože jsem si dělal, že dělá hodně dobrý content pro CZSK. Dělá prostě content pro takový, na co je ta komunita založená, což prostě forné komunita jsou hlavně děti. A myslím si, že ten content je prostě dobrý pro fan komunitu. To prostě je úplně v pohodě normální content. Že nejoblíbenější určitě, to je, myslím si, že je dost dobrý content, to co on dělá. Logic. Já budu dát tady tyhle lidi sem a bude dávat do nevím. Protože já ani nevím, jestli Logic streamuje, v YouTube asi nemá, nevím ani vůbec, jestli streamuje, takže prostě nevím. Necros se nemusím k několika věcech a jakoby to pak, jak tam Cloud farmil a to, co si vydá z toho, jestli ta cheatuje, necheatuje, to je absolutní odpad, takže nic. Mucin je v pohodě, ten tam moc Fortnite nestreamuje, nebo jakoby Mucin moc Fortnite nestreamuje. Takže jakoby, ale jako dělal v pohodě, prostě, že streamoval, tak streamoval Arenke, bo to ne. Flor, nevím, nedívám se na jeho streamy, na nic. Trik, co dělá? Trik dělá si myslím, že taky v pohodě content. Dnes si dělá customky, jediný co vím. Dnes si tak jsou customky. Což prostě jakoby je asi prostě OK, no content jako. To mám co. Natálka, co dělá Natálka? Natálka točí videa, streamuje. Takže asi taky v pohodě content, nevím co dělá. Nevím co úplně dělá. Nechci dávat do nevím, že nevím co dělá, nechci dám jít do OK. Skyler, teď už to trošku sklidnil, teď není tak toxic, takže asi v pohodě. Vlastně mám v pohodě content. Krát by teda ještě trošku to zmírnil. Ani pak se nachodí děcka nadávat, ať skapu. Brumbal, co dělá za content? Brumbala moc nesleduju. Na streamu ani vím, že streamuje, na streamu nevím, co dělá a za content taky nevím, co dělá. Vím, že má nějaký content, co nějak joinuje nějaký tým a tak. Že asi OK, já vůbec nedám ho, že nevím, protože jakoby tak zhruba vím, co dělá, ale není to, že vím přesně, co dělá. Huty, vůbec nevím, co dělá Huty. Streamuje, nestreamuje, montáže nevím, co dělá, nebo je to Huty, a to je Huty. Kany absolutně mám ponětí, Max dělá v pohodě, jsme arenky, customky, content na YouTube, Kaps je taky v pohodě. Dodo teď dlouho nenatáčel, ale ten jeho content, co dělal, co streamoval, si myslím, že taky je v pohodě asi. Neříkal, bude top, Dodo je family friend, já myslím si, že bych mohl jít Dodo nahoru. Brax, ten vydává highlighty a streamuje arény, takže asi je taky v pohodě. A samozřejmě Doda ještě dělá ty montáže, že jo, tak. To je to stejné, jak nese tohle. Prostě... Ok. Prostě customky, nevím, co k tomu mám říct. Mini, si myslím, že dělá dost v pohodě content. Na YouTube vydá videa z turnaju. A streamuje buď turnaje, nebo taky to arény, v pohodě. Kelvin vím, že streamuje nějak tak, hlavně dělá taky ty turnaje, streamuje i turnaje, hraje sám. Do topu asi ne, ale je v pohodě určitě, nevím, jestli dělá YouTube. Barmy, jediný co dělá, co tak já vím, je, že hraje s fanouškama, že asi ok. Bubák, YouTube nedělá, jenom streamuje arény, ok. Deoma ne, to stejný co Barmy. Aronko tam dělá YouTube. To není úplně zase, jako je to Fortnite, to tak based. A ty streamy. Aronko asi jdou OK, jako není to že nic jako že... Johnny, co dělá Johnny?
Johnny, nevím, jestli má YouTube, možná vydá nějaký montáže a highlighty. Asi vydá nějaký highlighty montáže. A streamuje arény, takže asi taky v pohodě. V pohodě. Pius. Nevím, jestli vydává něco na YouTube. Každopádně streamuje taky spíš customky, minihry a tady tohleto. Já jsem samozřejmě v top tieru. Marťa už ani nehraje moc Fortnite, ne? Ale jinak když streamoval, tak ten content, co dělal, byl v pohodě. Buba, co dělá Buba? Buba streamuje, jsem tam hraje arény. A content má taky asi v pohodě, bych řekl. Alkan má content, zase. Alkan je něco jak mid, proto, myslím si, že Alkan má content pro tu Fortnite komunitu úplně v pohodě, úplně prostě fakt v topu a je dobrým příkladem, jakoby je dobře, že jakoby největší na té komunitě, nevím, jak bych to řekl, a my mluvili, nemělí to, sorry. To by je v pohodě asi, myslím, že dá montáže a taky streamuje, co streamuje. Arény turné, jsou taky v pohodě. Bajery, absolutně nemám ponětí, co dělá. Absolutně nemám ponětí, co dělá. Ale jakože třeba vůbec. Vím, že asi streamuje arény. Nevím, jestli má YouTube nebo něco. Tak, a poslední Halien. Podle mě Halien, kdyby pořád neřešil nějaký dramy, neřešil nějaký sračky, si myslím, že je úplně v pohodě. A prostě tím, že pořád, teďka to bylo zase s tou Itzkaj, předtím dávno to bylo něco. Prostě kdyby si jenom točil své videa, co se kde děje, nikoho prostě neřešil, jenom si hrál své customky, jenom si hrál své minihry, turnaje, je mi to jedno. Myslím si, že je v pohodě, ale tím, že prostě musí prostě vymýšlet takovýhle nějaký věci, tak spíš OK. Jako je to content takovej, že ok. Jako jo, prostě ať se klidně vydává, co se kde děje, ale ať tam prostě nedělá videa, že streamerka banuje CZSK a tady takovýhle sračky, jo, že Alkan a pak se mě tady milion lidí v chatu ptá, jaký mám na to názor a na tohle. Takže asi takhle. Asi takhle bych to nechal, reálně. Takhle bych to nechal prostě. Takhle bych to nechal. Prosím. Mně by Halien vůbec nevadil, kdyby se prostě točil tam, že ví, že tyhle skiny se má, má se vrátit stará mapa a tam se streamoval kastunky a minihra a tím, že pořád prostě, mně přijde, že Halien se drží, nedělá žádný sračky, ale jenom vždycky pak prostě udělá nějakou sračku a všichni ho hrotí za to. Prostě